Little AV. Čago, tady Lukáš, LA Vape a Román, který už znáte z mnoha recenzí. Dneska jsme tu se sešli, aby jsme natočili recenzi na Adama. Teda jako ne na Adama jako na člověka, ale vlastně oblečený člověk. Na Adama. Na značku Adam's Vape. Na českého výrobce, který teď vydává dvě novinky, a to je Apple Pear Tobacco a Caramel Pudding, na který se podíváme potom. Točíme to společně, protože nebyl čas jiný den to natočit. Takže tato novinka už je týden venku a Caramel Tobacco je teď čerstvá novinka, co vyšla tento týden. Disclaimer, nebylo 18 let, na videu nemáš to dělat, takže čau. Hele, my se na to rovnou vrhneme. Já si to tady zakapu do Vegy, RDA, a dohadali na DL-ko, nebo na taky spíš hodně utažený DL-ko. RDL. RDL, ano. Restricted Direct Lung. Restricted Direct Lung. Restricted. Prosím pěkně, a mezi tím přečtu popis. Šťavnatá jablka v karamelu s tabákem. Takže v lahvice mám 12 ml aroma, lahvička je 60 ml, stačí do vlastní bází a boosterem. My máme nezali to 70-30 impérkou a je tam jeden booster. Takže jsme na nějakých 1,5 mg. Tak. V první chvíli ucítíte zralé šťavnaté jablko a hned se do něj zakousnete. Čerstvou šťávu doplňují jemné tóny hrušky. Pak to přijde ovoce obalí karamelky, které dodají nekyslé chuti jemnost. Hele, no dobrý, to asi číst nemusíme. Zkusíme si to spíš říct sami. Co tam ucítíme? Intenzita střední, jablka 4 tečky, tabák 3 tečky, hruška 2 tečky a butterscotch, což je skot z másla. Mm-hmm. Musí vyskočit máslem, pak je to butterscotch. S máslem. Tak jo. Tak ten má jenom 2 tečky, takže stačí dvakrát vyskočit. Já se těším. Kam on na to chodí? Tohle je dobrý, to jo. Já cítím kyselý šťavnatý zelený jabko. Nejvíc. Jo, jinak zraje to 10. den už asi, takže je to uzrálý dostatečně. Já mám jabko taky, ale já cítím hrušku, hodně cítím hrušku. Takovou tu už měkkou šťavnatou, že musíš to jíst nad dřezem, aby jsi nezasvinil. Tak už je jako v polorozkladu. Jo, ale je dobrá. Tak dobrá, jasně. Ta hodně maslová už. Já mám tuhle hrušku jako nejradši takhle. Ale já hrušku cítím jenom, když si to pustím jako do nosu z pusy, tak ucítím vůni hrušky. Aha. Chuť hrušky tam, jako zůstane to tam, je to tam, ale je to takový jako těžce pro mě identifikovatelný, spíš tam furt převládá to jablíčko. Ale je tam docela čitelná taková hořkost i toho tabáku. Hmm. A karamel je tam úplně taky jasně čitelný. Je tam úplně všechno, co Adam říká, že tam má být. A je to dobrý. Jo. Hmm. Zkusíme to dálko. Kam na to chodí chlapec, viď? No včera o tom mluvil na streamu, jak to vlastně celý probíhá, ten proces je opravdu náročný celkově. Jako vyhrožoval, jakože ještě nevíme, co nás všechno čeká, jako jestli takhle půjde dál, tak zase získá asi u mě důvěru chlapec. Hmm. To je perfektní v tom délku. Je to svěží takový, jako ne, že chladivý, ale je to svěží, není to žádný uducaný, slitý. Krásně tady chutná ta hruška, mnohem víc než v tom MTL-ku. Že jo, hruška. MTL-ku mi to podávalo hlavně do toho jabka. Krásně čitelný karamel. A ten tabák tu hraje prostě jako ty poslední housle v tom DL-ku, teď v mým případě. Jo.
To připomíná to ovoce. Klasika. Ovoce v karamelku. Ovoce v karamelu. Ne v karamelku. V karameličku. V karameličku. V tom tekoucím karameličku, jak si tam dáš ovocíčko. A... Je to moc dobrý. Je to jenom trošku zhrubený tím tabákem. Já teda čekal, že to bude dominantnější ten tabák, jakože to bude, ale ne. Je to moc dobroučký. Skvělý. Pravdu Adam Teo teď nejde jednu bombu za druhou. Výborný příchuť je teď mi dával. A to už to byl shortbread nebo ten cheesecake. Fantastický obě příchutě. Lidi, co milujou tu limitku, co vydal v létě, a teda mě to neoslovilo, na mě už to bylo takový hodně moc. Kaktus? Aha, hodně moc jako v chutí tam bylo na mě a byl to hodně výrazný. Ale lidi to milujou a teď to začínají schánět, protože velký shopy už to dávno vyprodali a tak můžete přijít k nám do LA a já ještě tady nějakou zásobu mám. Ještě tady něco má. No, já se přiznám, že mě to víc baví, ale v tom VL-ku, než v tom MTL-ku. A to jsem MTL-kař primárně. Na druhou stranu, to MTL-ko mi přece jenom nabídne asi větší porci toho tabáku. Ale tady je to opravdu takový mnohem víc svěží. Takový jako němkový prostě. Fakt já si schválně utáhnu vzduch. Utáhně, já mám teda to... dali na dvě dírky otevřené, ale ono je to stejně hodně utáhlý. To mě se to úplně roztřepilo, úplně se mi to roztřepilo, úplně něco jiného teď zase. No ten vzduch taky udělá hodně, no, to je pravda. Já tam teď tabák cítím. Takový ten vonavej, mokřejší, ne suchej, není suchej. Uh-huh. Což je dobře, že není suchej. Třeba by mě zajímalo, jaký tabák tady Adam použil, ale to jenom tak jako interně by mě to zajímalo. Dobrý. Moc dobrý. Výborný. My rovnou plynule přejdeme na smetanovou chuť karamelového zákusku. Takže karamel pudding od Adam's Vape. Ano, já zatím trošku přečtu, co to je. Smetanová chuť? Smetanová chuť karamelového zákusku. Opět zase ve flašce 12 ml aroma v 60 ml lahvičce. Zase máme zalito bází 70-30 od Imperky a jedním boostrem, takže 1,5 mg. V první chvíli se vám napatří rozlevá puding, ten brzy přechází do karamelu a krásně se s ním spojí. Pak ucítíte, jak se do kombinace přimíchá smetanový krém, jako když vezmete oběma rukama oblíbený pudinkovo a tak dále a tak dále. Hrozně hezky to voní, je to fakt puding. Je sladkej. Malinko rumíčku do toho. Jako vidím to krásně po pudinku, to rozhodně. To jsem moc zvědavý, já zrovna jako taky pudinky teď mám docela v oblibě. No jo, to vím nádherně. To je vánoční mastička. Na klouby. To normálně nebudeme muset letos dělat cukrový vůbec. Dětem koupíme nějaký hotový a je to. Ne, to samozřejmě jenom jako takový nejapný vtip. Realita bude samozřejmě úplně jiná. Ale je super, že Adam teď to, jako on musím říct, že to má vymyšlené nejenom jako recepty a že jsou dobře odlazený, se zdají. Ale i ten jako to načasování, ne? Je skvělý. Vánoční sušenka před Vánoci, že jo, teď karamelový pudink před Vánoci, jablíčka tamhle s hruškou, to je takový podzimní taky. No, tak jdeme to. Dobrou chuť. Díky, taky. Pane karamel. Takový bratranec shortbreada. Výraznější, ale. Jo, já jsem si říkal, že mě to furt něco evokuje a připomíná a ty jsi to úplně přesně řekl, to je shortbread, ale jenom jednou tak víc výraznej se mi zdá. Tam je nějaký těsto taky použitý.
Je, ale je to zvláčený tou buď mlíkem nebo smetanou. Spíš s tou smetanou, protože mlíko by bylo, by chutnalo jinak, ale tohle to je fakt smetana. Že to je takový zvláčený, že to tolik neútočí na chuťový buňky jako ten šalobré přímo. Za mě. Čím víc potahu, tím víc jako je to dobrý. Jsme se zrovna bavili při přendávání vaty, že některé chutě prostě se musí v tom tanku nebo i v tom RDAčku na té vatě jako zajet, aby prostě tam ta chuť se opravdu jako projevila. Že ty první jako zalití, ty čistý vaty bývají takový, je to chce chvilku, no, chce to chvilku počkat. Je to sladoučký. A je to příjemný, je to smetanový. Vanilka tam je taky trochu, určitě 100% tam je. Furt přemýšlím totiž nad tím těstem, já tam cítím těsto, ale ono tu žádný nepíše. Ale tam něco je. Ono, jestli to není ta... Taková ta hutná karamelka, víš, taková ta... Ne tvrdá, ale... Ta měkká? Jo, víš. Vrgilo se, boj, co to bude. Aha. No jo, ale ta zase tam není cítit tolik ty smetany v té karamelce, i když tam taky je. Smetana, pravda. Ale tady prostě já tam něco mám takového jako těžšího, co tam leze ven a to mě připomíná, že to musí být nějaká buchta. Nějaký těsto v tom je. To schválně poprosím Adama, jestli recenzi viděl, ať mi napíše do soukromé zprávy, jestli jsem vedle, jak to jedle, nebo ne. Ale je tam prostě hromada kustárdu, je tam i vanilka, je tam hromada karamelu. A je to zjemněný nějakým krémem, nějakou smetanou. A já tam zároveň cítím takovou těžší část složky, což je podle mě nějaký těsto. Intenzita střední, 4 tečky karamel, 2 tečky krém, 2 tečky kustard. Kustard jsme se bavili v jiný recenzi, že vlastně je puding britského typu, nebo správně to pravýho pudinku. Žloutkovýho. Tady bych úplně asi se nedovolil říct, jestli ty žloutky hodně cítím nebo ne, protože je tam ten karamel a něco ještě, který to jako spojuje do takového nečitelného mixu, který ale je dobře vyvážený, není přeslazený, i když je sladký, není přestřelený ve výraznosti, i když je dost výrazný. Medium. Prostě medium. Za mě je to super, ale je to... Na trhu je hromada těle z těch, když to řeknu, tlamolepů, ale tenhle ten je prostě takovej orámovaný, takovej... Že cítíš tam ty složky, dokážeš je vyjmenovat a není to, je to sladký, ale furt to není protivně sladký, není to přeslazený. No, rozhodně. Tahle příchuť mě osobně víc teď chutná z MTLka. Z DLka už je na mě jako hodně taková intenzivní. A v MTLku přece jenom ono to, ta Vega to neudělá tu chuť úplně tak přestřelenou v té výraznosti. V MTL-ku bych si to asi uměl představit jako olivy příchuť. V DL-ku bych si to uměl představit jako uvařit si to kavčo a na chvilku si to potáhal, to byl bych jako happy. Tohle by mě třeba teď zajímalo, jak by chutnalo ve Fevu. Jak by se s tím popral Fev, s touhle příchutí. Ve Skylineu si to umím představit, že ve Skylineu teď zrovna Kastart mám nalitej. A tam je strašně moc chutná. A teď tady cítím normálně, jak jsem se napil toho kafe a potáhl jsem si, tak jsem cítil žloutkový puding. Před chvíli jsem říkal, že tam ty žloutky nečtu a teď mi tam vylítly. Ale zkuste si. Určitě v obě příchutě za to stojí. Za tu cenu, která není bůh ví jak vysoká. A opravdu Adamovi kláním,
sundávám pomyslně klobouček za jeho práci, kterou teď odvedl na podzim a co všechno tady na nás vystřílel za skvělý příchutě. Si myslím, že Adam přebírá jako na českém trhu to svoji pozici a kterou kdysi asi měla jiná značka, ale teď si myslím, že jako Adam rozhodně vede. Ať už v tom portfoliu, kolik toho má, anebo i v té kvalitě, která je opravdu velmi vysoká. Moc se mi to líbí, budu se těšit na ty ostatní věci, které v roce 2022 budou vycházet. A jsem na to fakt zvědavej, co na nás mají přichystáno. Za mě jako výborný, fakt jako ty poslední, co byl shortbread, pak cheesecake, ten cheesecake. Peanut butter. Butter. Peanut butter cheesecake. Moc dobrý, opravdu. Super. Tohle by Adam mohl udělat jako takovej four pack, klidně, jako udělal ty Born to Vape, tak by mohl udělat nějaký desert pack. On má tam tyhle čtyři příchutě hodit. On totiž i ten tabák je prostě taková ovocná desertová záležitost. Moc dobrý. Dávám obojemu klidně asi plnej počet bodů, jako já tomu nemám co vytknout. Za mě taky, za mě oba dva prostě 10 z 10, je to výborný, je to dobrý, je to... Adame si šikula. Děkujem, že to tvoříš pro českou komunitu a doufám, že se ti bude skvěle dařit i v nadcházejícím roce a budeš násypat takovýhle dobrutky, protože to za to stojí. Tak jo, díky, že jste koukli na video až sem. Snad se vám líbilo, bylo takový trošku možná unavenější z našich obou stran, ale neděle večer a moc se nikomu nic už nechce dělat. A takový jako člověk by se radši koukal doma na tu telku, ale... Tu práci, jaký musíme pro vás udělat, pokud vás baví, tak můžete nám to ukázat palcema nahoru, pokud vás nebaví palcema dolů a sdílet a odebírat kanál YouTube. A zazvoňte na zvoneček, ať vám neujdou novinky. Ano. Přesně tak. Se budeme těšit zase nějakým dalším videu a mějte se krásně a určitě v obě nový Adamovu příchutě nezapomeňte objednat a mějte se hezky. Ciao. Karamel. Najednou je tam 22 minut, to mi řekni.